Zdravím dámy a pánové, srdečně vás všechny vítám na mém kanálu a vítám vás u mého prvního oficiálního videa z E1 23. Je to tady, konečně jsme se dočkali, rok se s rokem sešel a opět startujeme nový díl E1 od Codemasters, potažmo EA. A doufejme, že nás čeká hromada zábavy, dobrých zážitků, dramatických závodů, ať už v kariérách, v multiplayeru, co preferujete. Nemůžu se na to dočkat, až se na to společně vrhneme. Toto video bude samozřejmě, jak už je tradicí, takové mé rychlé první dojmy. Podíváme se společně na hru, projdeme si menu, otestujeme si jízdní model, zkusíme si nějaký závod testovací a tak dále. Takže takové rychlé první dojmy a samozřejmě můžete čekat na mém kanálu řadu dalších videí týkajících se E1 23 v nejbližších dnech. Samozřejmě také odstartuji Breaking Point, příběhový mod, a samozřejmě se můžete poté také těšit na kariéru. Letos to s největší pravděpodobností bude My Team kariéra, ale dost už o mých plánech. Teďka jste přišli se podívat na E1 23, jak to vypadá, jak se to hraje, jak se změnil jízdní model, jaké jsou novinky případně, takže na to společně půjdeme. Všechny vás tady vítám, zdravím ještě jednou, díky předem za pozornost, hoďte like, pokud se vám video bude líbit a těšíte se na kariéru nebo na má další videa. Díky moc každému za podporu, za přízeň, byl bych strašně rád, kdybyste klikli na odběr a stali se odběratelem, klikli na zvoneček a nepřijdete tak o žádná má další videa. No a samozřejmě dole pod videem také tlačítko připojit se a můžete se stát členy kanálu, získat pro sebe nějaké drobné výhody a podpořit tím samozřejmě mou tvorbu tím nejvyšším možným způsobem. Ze srdíčka děkuji každému, kdo se stane členem, moc děkuji stávajícím členům za podporu, jste skvělí. No a dámy a pánové, jdeme na to. Nacházíme se v hlavní nabídce a hnedka na první pohled se mi líbí, jak je koncipovaná naprosto jednoduchým způsobem. A přijde mi to řazení toho menu lepší a přehlednější, než tomu bylo v minulém díle. A vypadá to zároveň pěkně, jednoduše, pěkně, účelně, prakticky, takže za mě fajn. Najdeme tady v úvodu Breaking Point, ani to nebudu rozklikávat, že se bojím, že by už to nějak rovnou začalo nějakýma cutscenama nebo něco. Dočkáte se, pokud se těšíte na tento příběhový mod. Samozřejmě nesmí chybět kariéra a kariéra pro jednoho, kariéra pro dva, když si to rozkliknete, samozřejmě nesmí chybět jezdecká kariéra, My Team kariéra, bohužel, kariéry jsou v podstatě nedotčené v E1 23, oproti E1 22, v podstatě nulové změny by se dalo říct v obou, čili to si asi budu muset počkat do E1 24, pokud chceme nějaké změny v kariéře. No a pak je tady celá nový zbrusu, nový E1 World, který si podrobně rozebereme v separátním videu, dnes tam jenom tak rychle nakoukneme. Čili to nyní obsahuje multiplayerové prvky, singleplayerové prvky, je to kompletně přepracovaný mod, kde si s tím FIA autem vlastním budete závodit jak proti AIčkům, tak proti reálným soupeřům, budete si na vůz dávat různé upgradey, získávat upgradey, kupovat upgradey, vylepšovat ten vůz, postupovat napříč různými sériemi a tak dále. Čili podíváme se na to podrobněji. Tady máme nějaké takové drobné info. Čili vidíte už tady převodovka, pohonná jednotka, sponzoři a tak dále a tak dále. Tak. Jak jsem říkal, jenom tak lehce naskok se tady podíváme, nebudeme to rozebírat detailní, na to bude samostatné video, které půjde do hloubky. No a když si dáte play, tak už se tady dostanete i k věcem, které byste možná nečekali. Tady, pokud jste hledali, jako já, tak tady teprve najdete obyčejný Grand Prix mod, multiplayer Grand Prix, time trial třeba i. Ale samozřejmě i potom ty věci, které se přímo týkají toho E1 Worldu, takže ty různé série, multiplayerové, singleplayerové a tak dále. Čili E1 World prozatím takto, tady je i v E1 Worldu skrytý showroom, pokud byste hledali, čili znáte z předchozích dílů to představení těch vozů, krásný takový detailní záběr, strašně se mi líbí ten showroom.
a letos vypadá parádně. Možná škoda, že není slazený barevně s tím vozem, na který se díváte, že to je vždycky prostě žluté takové, ale to už jsou detaily, jinak tohle asi většinu lidí nezajímá. Supercars ve hře zůstaly, nejsou ve hře historické vozy, jak si někteří přáli, jsou tam stále Supercars. Tady je ten váš vůz pro multiplayer, pro F1 World, F2 2022, takže tradičně aktuální F2 s Romanem Staňkem přijdou až někdy kolem Vánoc, typuju v půlce roku v updateu bezplatném, a F1 2023. Čili tolik showroom, pojďme zpět do úplně hlavního menu, pak je tady lokální multiplayer, takže samozřejmě split screen, LAN, možnost hrát tedy i na jednom počítači v rozdělené obrazovce, League Racing, ligové ježdění, které nevím, jestli už to bylo loni, anebo je to novinka v F1 23, ale nově už je ligové ježdění plně jakoby řešeno přes tu jejich externí aplikaci RaceNet, což myslím, že něco podobného bylo i v Dirt Rally 2, taky od Codemasters. Čili tady už se dál nikam nedostaneme a buď na mobilu, nebo na webu, na počítači se tam můžete připojovat do lig, vytvářet ligy a tak dále a potom se tady přesto dostanete. Pak tady máme obchůdek, který nesmí chybět, takže jako jste zvyklí z dřívejška, jsou tady nějaké týdenní nabídky, měsíční nabídky a nějaké akční slevy na všechno možné. Tady si můžete vyloženě už vybírat libovolně vozy, oblečení, kombinézy a loga, vzhledy. Tady je jenom jeden na výběr. Celá pěkná kombinace, když si samozřejmě upravíte barvy, tak to bude vypadat lépe. Takže tady můžete nakupovat za bitcoiny, které jsou stále ve hře, různé věci. Pak jsou tady XP boosty, což je takový, řekněme, pay to win systém, kdy vy si za ty bitcoiny, které kupujete také za reálné peníze, můžete získat zrychlení získávání zkušeností, čímž rychleji se budete dostávat k lepším součástkám a k lepšímu vybavení a do lepších těch tříd v tom F1 Worldu a tak dále. Takže to je takové trošku kontroverzní. A pak si tady můžete samozřejmě pořídit přímo samotné ty bitcoiny. Takže tady vidíte, že třeba balíček 5000 bitcoinů, 4 eura zhruba před akcí, po akci. Nutno ale říct, že oproti některým jiným hrám, co jsem viděl, které mají nějakou měnu, kde si můžete za reálné prachy tu měnu koupit, tak to není jako cenově až tak agresivní. Samozřejmě potom záleží, kolik budou stát ty jednotlivé věci, ale viděl jsem hry, kde to bylo mnohem jakoby dražší. Takže OK. Pak je tady Theater, kde samozřejmě najdete highlighty nebo replaye uložené, které jste si uložili ze závoru, takže tady také vše přistane. No a v Options tam v podstatě zůstalo vše, jak jste zvyklí. Pár tu a tam pár nových věcí. Udělám potom samozřejmě velké tutoriálové video, kde si projdeme kompletně celé nastavení hry prvek po prvku, vše vysvětlím, jak jste zvyklí z předchozích dílů. Vím, že spoustě z vás to pomohlo, zvlášť těm z vás, kteří třeba neumíte anglicky nebo se úplně nevyznáte, nejste si jistí, takže na takové video se určitě také můžete těšit. Budu rád, když vám pomůže. No a teď už to, na co čekáte asi. Pojďme vletět na trať. Dáme si nejprve asi time trial, vyloženě sám na trati, ať si to otestuju. Tady máme tady výběr vozu, vidíte už jakoby při vydání design vozu i vzhled vozu by měl být aktuální. Takže to je samozřejmě kroku předu, protože v minulosti se stávalo v posledních letech, že to nebylo na vydání hotové a dodělávali to potom později. U černých nebo karbonových částí si budete všímat nějakých zvláštních takových artefaktů grafických, takového podivného problikávání, nevím, jestli to na YouTube půjde vidět. Zatím jsem to nedokázal nějak odstranit, nevím, co to je. Občas je to horší, občas je to lepší. Takže tady vidíte samozřejmě všechny týmy, anebo ten váš FIA-vůz, řekněme, generický. Takže pojďme tam fouknout třeba Ferrari. A tady vidíte přehled všech tratí, takže samozřejmě nesmí chybět také nové trati. Nové tratě, nebo staronové, takže Katar a Las Vegas. A plus tam jsou tedy i tratě, které nejsou v kalendáři, jako třeba Portugalsko, Francie nebo Čína. A je fajn, že je nechali ve hře a budete si je moci potom vybrat.
Jsem na to zvědav. Údajně měl být ten jízdní model přepracován a měla být konečně trošku realističtější trakce těch vozů a jakoby ten točivý moment, ten tork opraven, protože byl vyloženě špatně a zabagován v F1 22, nyní už by měl být opraven. Dělal jsem nějakou takovou technickou analýzu od jednoho člověka, který se vyzná hodně a dělal takové své první dojmy, takže vypadalo to tak jakoby pozitivně. Jsem zvědav, já jsem vyloženě vlezl na trať, nastavoval jsem grafické nastavení hry, takže jsem neobjel ani možná víc než 100 nebo 200 metrů, takže tohle budou víceméně v podstatě skutečně mé první dojmy. Takže těším se. A s Ferrari jsem končil kariéru v F1 22, takže to budu mít trošku čerstvější v sobě možná, i když mám pocit, že tam je nastaveno Equal Cars, ale dost bylo mých keců. Dost bylo mých keců, dámy a pánové, nacházíme se v Abu Dhabi. Typicky tady budou samozřejmě ty leaderboardy, žebříčky času a tak dále. No a setup, tady máme také pár změn. Čili podobně jako to bylo s křídly v F1 22, kdy rozšířili to množství toho nastavení od 0 do 50, tak tohle udělali u spousty dalších věcí, že je to mnohem širší ten výběr, to spektrum, nebo větší množství těch jednotlivých kroků. Takže pár změn tady máme. Takže zde setupy a drobné změny. Nechám to tak na tom úplně základním a pojďme prostě vyjet na trať. Tak, ty vole. Trošku agresivně mě to vykoplo přímo v brzdné zóně v podstatě před zatáčkou. Tam ta čára mě otravuje. Mám vypnuté všechny asistence, úplně všechny, vypnutá kontrola trakce, ABS, úplně všechno off. No, je to změna. Opravdu hnedka z prvních pár zatáček můžu říct, že je znát rozdíl v trakci a skutečně je to, myslím, mnohem lepší a blíže realitě. A jak jsem zapomněl, že už to není ta šikana. Připadá mi lehonce detailnější force feedback oproti F1 22, to nevím, jestli je mé zdání, nebo jestli to nemám třeba úplně stejně nastavené jako v předchozím ročníku, ale zdá se mi to opravdu trošičku lepší v tomto ohledu. No a první dojmy skutečně nejsou vůbec zlé. No, prostě samozřejmě nebudete moci být úplně agresivní, nemůžete na to dupnout úplně, musíte být plynulý, ale můžete si dovolit více než F1 22. Codemasters tedy tvrdili, že mnohem více spolupracovali s F1 jezdci, s F1 týmy, s F1 inženýry skutečnými, aby se snažili zpracovat ten jízdní model a to chování vozu, co nejreálněji to bude možné, a i když tohle jsou takové marketingové řeči, které můžeme slýchávat často, i když to třeba nemusí být pravda, tak teď bych tomu i věřil, vzhledem k tomu, že mají díky EA prostě více financí, lepší konekce, prostě větší jméno, tak i ty spolupráce mohou být možná smysluplnější a mohou přinést více té hře, a je to znát, protože pokud to nějakým pečem nesprasí, jak se stává někdy, a stalo se to v minulosti, tak je to opravdu krok lepšímu.
ta zabagovaná křivka toho tork, toho točivého momentu vozu, kde jsem ji viděl na nějakém screenshotu, jak úplně nesmyslně byla nastavená. Tak tohle je opraveno a je to cítit prostě, že to nedělá takové šílenosti a chová se to předvídatelněji a reálněji, především na nižších rychlostních stupních, kde to dokázalo dělat naprosté příkusy v F1.22. Takže za mě zatím dobrý. A jsem zvědav na vaše názory, pokud už hrajete, pokud už vrčíte, ať už na konzolích nebo na PC, dejte mi do komentů vědět vaše první názory, vaše první pocity, co na to zatím říkáte. Trošku mě kopou více obrubníky, bych řekl. A prý jsem slyšel, že mají být letos ve hře drastičtější, na některých tratích opravdu vražedné. Takže to jsem zvědav taky, zatím tady v Abu Dhabi. OK. Takže mých prvních pár koleček mám za sebou a zatím spokojenost. Jinak i během jízdy, i v replay jsem si teď všimnul, a to je to, o čem jsem mluvil i v tom menu, jo? Zase prostě nějaká část, která je karbonová, tak je úplně nějaká, jako, troufl bych si tvrdit, že takhle to realisticky na Ferrari nevypadá. Takže ať už se děje, co děje, je tam nějaký problém. A někdy to je opravdu horší, někdy to je lepší, někdy to vypadá lépe. A jo, vidíte ten humus na tom Halo, na té svatozáři. Jo, takhle by to, myslím si, opravdu vypadat nemělo. Takže čím více toho karbonu má ten vůz, tak tím hůře to vypadá. Takže to je docela masakr. Tady se ještě můžeme podívat na ten hub, hráčský hub, řekněme, kde máte jednak informace o Podium Passu, kde se dostanete do toho shopu, máte tady vaše přátelé, hra má crossplay, už od vydání má crossplay, měl by být trošku stabilnější, vylepšený, takže můžou lidi hrát mezi Steamem a Originem, mezi PC a konzolema, takže pokud vás to zajímá, crossplay ve hře je, už nyní, tady samozřejmě sekce mailů, a tady je ta vaše super licence, která doznala také změn a je přepracovaná. Nyní je ten multiplayer řešen formou lig, nebo takových divizí, řekněme, až skoro fotbalovým stylem, kdy postupujete do vyšších a vyšších divizí a získáváte licence podle čistoty vaší jízdy, podle kvality vašeho závodnického umu, řekněme, a jsou tady také trofeje a tak dále, čili tady rychlý pohled na tu super licenci a na tyto informace. Ještě jedna věc, jak slyšíte, ten soundtrack ve hře po EA stylu, nově tedy ve dvou variantách. První varianta je prostě copyrightovaný soundtrack, kde je hromada reálných písniček, prostě, které třeba znáte z nějakého rádia nebo z něčeho. To si tady bohužel nemůžeme pustit, protože je to copyrightované a nemohl bych to ve videu mít. Takže tohle je jedna varianta, ale klobouk dolů. Opravdu klobouk dolů před Codemasters. Nedělají to všechny hry, nedělají to všichni vývojáři. V menu si v nastavení hudby můžete vypnout tenhle copyrightovaný soundtrack a nastavit tam soundtrack nekopyrajtovaný, který můžete používat, natáčet, házet do videí, dělat tím, co chcete. A tam jsou třeba tahle typická znělka, kterou znáte, je ve hře, plus pár nových jsem zaslechl, nebo takových lehce poupravených, a zní dobře, funguje to, jak má, takže to je super, jenom takové malé drobné info k tomu audiu a k tomu soundtracku, pokud by vás zajímalo. No a dámy a pánové, pojďme si dát nějaký zkušební testovací závod a pojďme si dát Aston Martin a dáme si Alíka anebo Strola, co myslíte, pojďme dát Fernanda a uvidíme, jak to půjde. Tady také v nastavení před závodem v podstatě žádné změny, kromě toho, že sprintu bude více, ale to je podle reality, takže více závodních víkendů v kariéře, pokud pojedete třeba, bude mít sprinty. Co se týče obtížnosti, tady také žádné změny, je to stejný rozsah až do 110? Ano, jako v předchozích letech,
Nevím sice, jak prostě přišli k tomu číslu, že to je 110 a není to 0 až 100, ale 110. Ale budiš. Já jsem v F1.22 jezdíval podle trati většinou 75 až 90. Netuším, jaké budou AIčka v F1.23. Nechám to na těch 75 a pak to postupně případně doladím. Stejně to bude potřeba měnit trať o tratě, protože pochybuju, že by Codemasters tu AI vybalancovali trošku lépe. Takže budete si muset najít takové nějaké drobné rozpětí, kde to bude pro vás šité na míru. Neposlouchejte nikoho, nikoho neposlouchejte, kdo vám říká, proč máš tolik a proč nemáš tolik a nastav si to tolik. Obtížnost musíte si nastavit každý sám podle sebe, ať vám říká, kdo chce, co chce, ať se vám směje, vysmíváte, úplně jedno. Vy musíte mít zážitek šitý sobě na míru, vy si to chcete užít, vy to chcete mít reálné podle svých schopností a dovedností, každý člověk to má jinak, takže od toho tam ta obtížnost je. Já začnu na 75 a uvidíme, kam se to vyleze. A pojďme na to. It started as a day race, now it runs at night. Welcome to the Bahrain International Circuit and welcome to the Bahrain Grand Prix. We'll be racing around 3.36 miles of the magnificent Bahrain International Circuit today. Keep an eye out for drivers locking the front left down into the tricky braking zone of turn 10. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Tady taky drobná změna. Sergio Perez on pole today. Startovní rošt je trošku blíže tomu reálnému v TV vysílání. A obecně je to docela pěkné. Ježiš! Zase ty výrazy některých těch jezdců. Russell byl hustý úplně. Alonso taky takový trošku vydivočený. Celkově to jako graficky vypadá OK. Vůbec se mi nelíbí, to se mi nelíbí ani v reálné F1. Jak ti jezdci mají přes sebe ty černé čáry, takové to šrafování. To vypadá prostě podle mě hrozně jako. Vůbec se mi to nelíbí. A to myslím, tady je ještě ten efekt takový jemný. Myslím, že v reálné F1 to na některých místech je až úplně šílené a vypadá to strašně divně. Ale to je samozřejmě. 100 lidí, 100 chutí. Tady je Esteban Ocon. Vypadá to, že defaultně v Bahrajnu nastaven den, když jede ten normální Grand Prix mimo kariéru. Takže to bude trošku zajímavé, takový trošku nezvyk. Ve hře by snad mělo být pár nějakých nových cutscén, tak uvidíme. Závod by měl být krátký, setup měnit nebudeme nejspíš. Můžeme se podívat, co pak tady máme v tom základním. Možná bych dal brake bias trošku více na zadek. A jinak to asi necháme být. A jdeme na to. Jo, tady můžete vidět také novinku. Přepracovali jakoby ten display, který je na vozech. Jednak tedy na ostatních, taky na tom vašem F1 World voze. Nebo pro My Team kariéru voze. Čili tam je to trošičku jinak. No ale pojďme na to, dámy a pánové. První závod v F1.23. V kůži Fernanda Alonso a jeho Aston Martinu. Červená světla právě zasla, vyrážíme kupředu. Přežil jsem start. Vidíte také nově poupravenou grafiku toho hadu. Vidíme, co bude po prvních pár zatáčkách, pokud je přežiju. Tady souboj těsný se Stemanem Okonem, který vysvištěl pěkně, pokusím se mu to tam poslat, ale nepovede se. Před námi tam svádí bitvu Carlos Sainz a Lewis Hamilton. Docela se mi líbí ta spodní část toho hadu, kde jsou otáčky, baterie, ty vole, to jsem to tam trošku... Wow! Drobný smíček na výjezdu. Ale F1.22 už bych byl v prdeli. A byl bych 100% roztočený. Tady to ještě šlo pochytat. A nebylo to opravdu tak agresivní. Takže... Devátá příčka za mnou, Nico Hülkenberg. A můžete si také povšimnout, že opět není možno ve hře nastavit více než pět jezdců v té tabulce.
vlevo, takže opět, pokud jste na PC, tak bude nutné používat SimHubu, což je externí aplikace, kterou jsem používal třeba v kariérách, už jste ji u mě viděli, aby si tam člověk dal vlastní, jakoby ten had, a vlastní to kompletní pořadí, jak znáte z TV. Svíští teda rychle. Vyjíždíme do druhého kola, vždy mu baterii. Ještě nemáme DRS-ko. Pokusím se dotáhnout, moc spolu vepředu nebojují. Takže se mi nedaří se přiblížit. Ještě oťukávám ten jízdní model. A nevím, co si můžu dovolit a co ne. Tady to bylo trošku moc. Zvuky se mi líbí také. Zatím ty vozy, se kterými jsem měl, tak přijdou mi trošku lepší než ve 1.22. No, uvidíme, jestli se dokážu dostat o nějaké ty pozice výše. Zatím Esteban drží, uvidíme, co s DRS-kem, jestli se to rozjede. Akcelerují tady soupeři o dost dříve, o dost agresivněji, o dost lépe. Takže tam je znát rozdíl, protože mě vždycky uprchnou, i když se snažím ždímat baterii, co jen můžu. Teď už nebudu mít na rovinku, teď jsem zkusil jít trošku později na brzdu. Max Verstappen zdá se na čele, oba Red Bulli vepředu, takže to je reálné. Budeme moci používat DRS-ko a teď možná to vše začne. Bitva začíná. Tady toho prvního sektoru se vždycky bojím v Bahrajnu, zvlášť těch obrubníků. Vypadá to, že to bude stejné v V23. První šance využít DRS-ko a vypadá to, že se budeme držet v DRS vláčku. Jen počkej, zajíci. A to je zrovna ale i docela tematické. Esteban Ocon a Fernando Alonso. Ti se nemají moc v lásce. Takže o to větší motivace. Oh, tam bylo drobné probrždění, snad Ocon, jestli jsem viděl dobře. A baterie a DRS-ko, Ocon má sice DRS-ko a nebude mít tolik toho slipstreamu, protože ten vůz před ním poodjel, ale teďka tady bude mít vnitřek té zatáčky, já se s ním zkusím prokřížit, pokud to bude jenom možné. Ale Esteban pozici uhájil, nicméně teď už by ani nemusel mít DRS na další DRS zóně. Opatrně na obrubník. Já jsem vyždímal baterii, posledních pár procent si ještě nechám. Tady mi opět ujel a teď bude těžké i s DRS-kem na něj zaútočit, protože ten náskok má obrovský. Baterie DRS aktivováno, podívejte se na tu rychlost Ocona. Ten mi během chviličky poodjel o několik délek. Ten poslední sektor má neuvěřitelný. A vypadá to, že zatím na něj nemám. Hülkenberg se drží také v závěsu. Tady jsem se přiblížil lehce. Opět ten odpich Ocona z zatáčky mnohem rychlejší. Dotírám na něj. Fernando Alonso. Tady to nechceš. Ale možná ho tím donutím nějaké chybičce. Neprojel to perfektně na to, jak byl pod tlakem a z jak těžké pozice tam najížděl, tak to Ocon zvládl naprosto fantasticky a teďka ten třetí sektor bude opět velice náročný. Ale bitva pokračuje, ještě to nevzdávám. Teď už je ten náskok ale hodně velký. Je to dost vyrovnané. A i když Ocon nemá DRS-ko, tak je velice rychlý. Tohle je ale reálné, bohužel je to reálné, protože těch předjíždění je v realitě dost ubývá a už ani DRS-ko v podstatě na hodně tratích nepomáhá.
jeho efektivita je skoro žádná. Takže prostě jezdci jenom krouží za sebou a nebojují, nepředjíždějí. My vjíždíme do posledního kola tohoto prvního testovacího závodu v FIA 23. Fernando Alonso stále devátý. Ještě žije šance, ještě žije šance. Ocon jede skvěle. Zatím bezchybná jízda od něj. Oh, tady mě to vyvezlo příliš, mám nejrychlejší první sektor. A je to tu. Je to tu, poškozené zadní křídlo. Tak to přece jenom ustřelila, ustřelilo mi to na obrubníku, když se podíváme. Ano, ano. Ustřel na obrubníku, takže to nebylo čistě jakoby na plynu, ale prostě tím, že jsem do toho šel na obrubníku. Takže opatrněji. Tuhle zatáčku nenávidím, nikdy jsem ji neměl rád. Je strašně náročná. Esteban Ocon bez DRSka. Rychlost má šílenou. A otestovali jsme si, že obrubníky, na ně bude třeba dávat pozor. Poslední zoufalé přiblížení a pokus využít slipstreamu, ale tady je šachovnicová vlajka velice brzy. Jsme v cíli, dámy a pánové. První zkušební závod. Realisticky podle reální letošné sezóny to nebylo, kdo ví jaké, nezapomenutelné z diváckého pohledu. Bylo to boj mezi Alonsem a Oconem, ale Ocon uspěl. Tady pár nějakých možná poupravených či nových cutscen. Viděli jsme tam nějaké nové modely některých těch inženýrů a mechaniků, co tam byly vidět. Max Verstappen zvítězil. Také asi realistické. Pódium animace, vypadá to, že bude stejná asi. Minimálně tenhle příchod na pódium je stejný. A oslavy. A vidíme zde Adrian Newey. Trofeje bohužel zdá se stále budou nelicencované, nebo na pár tratích myslím jsou reálné trofeje, na některých nikoliv. Adrian Newey si to užívá. To je, nebyla to no, není nová tahle cutscena, ta mi připadá nová. Si myslím. OK. Tady vidíte souhrn po každém závodě, po každém time trialu, po všem, co děláte. Takhle nově graficky přepracovaný ten souhrn toho, kolik jste získali zkušeností, co jste si odemkli. Tady by nám to mělo i uvést něco dalšího. Ne, ne, ne. Takže tady je celkové pořadí. Myslím si, že je docela OK. Že to plus minus souhlasí. I když McLareny šli teď trošičku vzhůru. Ale jinak to víceméně docela sedí, si myslím. Mrknem na replay. Jakže to vypadá v replay? Jo, v replay v multiplayeru tu mají celý ten ukazatel, celou tu, ten timing tower, proč to prostě nemůže být i normálně ve hře. Na vypnutí, zapnutí, kdo to nechce mít, mohl by si to vypnout, ale kdo chce, mohl by si to zapnout. Tohle nikdy nepochopím. Graficky to doznalo nějakých změn. Já mám vypnutý ray tracing, se kterým to prostě nezvládal můj PC. Ray tracing je speciální funkce osvětlení a dalších takových drobnůstek.
která je skvělá, když na to máte opravdu silný stroj a když je hra dobře optimalizovaná, protože jsou hry, kde jsem ray tracing měl zapnutý a neměl jsem vůbec žádné problémy, jsou hry, kde jsem ho musel vypnout, abych docílil trošku teda plynulejšího zážitku. Takže mám ray tracing vypnutý, i tak to vypadá pěkně celkem. Občas nějaké problémky, grafické glitche, a uvidíme. Takže tady pár záběrů z TV kamer, abychom se také na to mrkli. Tak co na to zatím říkáte? Jak jsem zmiňoval, pište, jakýkoliv názor mě zajímá váš, takže jsem zvědav, rád si to všechno přečtu. Těšíte se, pokud hru nemáte, nebo pokud hru máte, už pozorujete první změny, rozdíly, pozitiva, negativa, pište. Tady se dokončil závod a vidíte, že jsem dostal ještě nějaké odměny do toho Evedna světa, jednak jakoby nějakou tu měnu, ty peníze, finance, a nějakého sponzora. Je to také rozděleno Uncommon, Rare, Legendary, jak v RPGčkách znáte, nějaké nálepky. OK, to je také jedna z novinek, která je ve hře. Něco podobného, jak znáte takové ty Panini albumy s nálepkami, kde máte balíčky nálepek a do toho albumu je tam lepíte. Něco v tomto stylu je v tom E1 světě, ale jak jsem zmiňoval, ten E1 svět si dopodrobna rozebereme v nějakém z příštích videí. Takže dámy a pánové, to bylo pro úvodní video vše, takové mé opravdu rychlé první dojmy, mrkli jsme se na time trial, na ten jízdní model, na test závodu, prošli jsme si menu, co je tady nového a tak dále. No a čekejte další videa, hoďte like, pokud se vám líbilo to dnešní, hoďte like, pokud chcete vidět další, budu se snažit pracovat na tom co nejrychleji, abyste těch videí měli co nejvíce a samozřejmě začnu potom Breaking Point. Kariéra pravděpodobně začne až po Breaking Pointu, jednak abychom třeba už měli nějaké peče ve hře, opravené chyby a jednak, protože bych to asi souběžně nezvládal, takže nejspíš začnu Breaking Pointem a potom případně kariéru, pokud vás to zajímá, ale je možné, že se to změní, dal bych případně vědět. Takže sledujte můj kanál, odebírejte a nic vám neuteče. Strašně moc děkuji také členům kanálu za neuvěřitelnou podporu, bez vás by tady nemohlo být a nešlo by to bez vás, takže díky moc členům kanálu a pokud byste chtěli také se stát členem, tlačítko připojit se pod videem, tam se vše dozvíte, díky, strašně moc děkuji z celého srdíčka každému členovi kanálu. Tolik k úvodu F1.23, já snad jsem na nic nezapomněl, budu se loučit a uvidíme se brzy u dalších videí z F1.23. Zatím jsou mé dojmy spíše pozitivní, uvidíme, jak se to bude vyvíjet dále, uvidíme, jestli to nějak zkazí nějakými peči a vrátí to zpátky, aby to bylo jak F1.22. Uvidíme. Pro mě bylo nejzásadnější ten jízdní model, jestli bude změněný, vylepšený, trošku realističtější. Zatím to vypadá, že ano, uvidíme dlouhodoběji. Teď už opravdu mlčím, loučím se, mějte se krásně a uvidíme se zase příště, naviděnou, naslyšenou.